Za posledních pár dnů se to odehrálo celkem dost. Nejzásadnější je asi to, že jsem prodal svoji kameru, a to z důvodu, protože dělám trošku menší update svého vybavení. Nedávno si moje paní pořídila longboard, takže dneska ho chceme trošku provětrat, vyzkoušet, jak se na něm jezdí. A už asi měsíc se chystáme do jedné kavárny jménem If Café. Všichni si ho chválejí, jsem na to zvědavej. A potom bychom měli mít seraz s Dvokim, který ho můžete znát z předešlých videí. A pokud ho neznáte, tak se na něj koukněte třeba na Instagram. Takže my asi razíme. Dneska je to ode mě všechno, takhle v krátkosti. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte ho podpořit lajkem anebo nějakým komentem, budu rád za sdílení a uvidíme se u další epizody. Takže zatím čau.